milí účastníci debaty třetího dne festivalu Masarykovy univerzity 30 let svobody. A dnešním tématem bude co? Dnešním tématem je polistopadový vývoj, takže se budeme zabývat tím, co se dělo od listopadu k dnešku. A k tomuto tématu jsme sezvali neobyčejně vzácné a ctěné hosty. Dovolte, abychom je představili. Paní Anna Šabatová, doktorka práv, disidentka, signatářka Charty 77, politická vězenkyně, spoluzakladatelka výboru na obranu nespravedlivě stíhaných. Po listopadu 89 se významně zasloužila o budování nové instituce veřejného ochránce práv, a to nejdříve jako místopředsedkyně Otakara Motejla a nyní jako hlava tohoto úřadu. Vítejte. Další dámou, která přijala pozvání do této besedy, je paní Eliška Wagnerová, která je doktorkou práv. Před listopadem byla v exilu, kde působila na rozhlasové stanici Svobodná Evropa, a po listopadu se podílela na budování právního systému a právní kultury. Byla předsedkyní Nejvyššího soudu, místopředsedkyní Ústavního soudu a senátorkou. Eliška Wagnerová. Dalším naším vzácným hostem je Karel Schwarzenberg, politik, příslušník tradičního šlechtického vlasteneckého rodu. Po roce 1948 působil v exilu, významně podporoval politický exil i domácí disent. Po listopadu 89 se významně podílel na budování politického systému a jeho institucí, konkrétně prezidentského úřadu. Byl prvním kancléřem prezidenta Václava Havla, poté byl senátorem, ministrem zahraničí, předsedou TOP 09, poslancem, a v roce 2013 kandidoval na prezidenta, ve finále těsně prohrál, bohu žel. Dále se besedy bude účastnit pan Josef Jařab, což je profesor anglistiky a amerikanistiky. Byl prvním polistopadovým rektorem Univerzity Palackého v Olomouci a později také senátorem. Takže pan Josef Jařab. Petr Zeman, bezpečnostní expert, disident, signatář Charty 77, po listopadu se podílel na budování nových bezpečnostních složek, působil v civilní kontrarozvědce a jako ředitel civilní rozvědky, která má půvabný název oficiální Úřad pro zahraniční styky a informace. Posledním účastníkem naší besedy je pan Miroslav Vaněk, který je profesorem českých dějin a ředitelem Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd a zakladatel nového badatelského oboru tzv. Orální historie. Takže pan Miroslav Vaněk. Jak jste slyšeli a jak vidíte, tak tu máme samé budovatele a zakladatele. A to zcela záměrně, protože součástí toho dnešního tématu je téma budování nového společenského uspořádání, jeho institucí. A právě pro tato témata jsme vybrali naše hosty tak, aby nám pokryli klíčové oblasti. Oblast práva, oblast politiky, oblast bezpečnosti a oblast historického poznání. Dámy a pánové, jsme velmi šťastní, že jste přijali naše pozvání, že se s námi rádi podělíte o své zkušenosti a názory. Vítejte na půdě Masarykovy univerzity. Děkujeme, že jste přišli. Dobře, tak začneme opět osobní otázkou, aby se to tak celé pěkně v pohodě rozproudilo. Takže bude to otázka na všechny z vás postupně. Jestli máte nějaký, vzhledem k tomu, že tématem je polistopadová doba a jak to pokračovalo, tak jestli máte nějaký konkrétní
největší těsně polistopadový zážitek, prožitek, který pro vás byl jako nejsilnější, nehledě na to, jestli pozitivně nebo ne. Kdo chcete začít? Všichni. Tak jako začnu asi já, kdyby nebylo listopadu, jak jsem byl učitelem na základní škole a pár měsíců potom, co Václav Havel vystoupil na Filozofické fakultě v Praze, nebyl jsem tady, ale do Prahy jsem tenkrát dojel, tak se ptal, proč nikdo nepožádal o záznamy mezi jednáním komunistické strany a disentu, tak jsem ten večer vzal konzul, napsal jsem panu prezidentovi dopis, že o to zájem mám, pak trošku šel čas, dostal jsem odpověď, že už mezi tím vyšla kniha Vladimíra Hanzela Zrychlený tep dějin, ale na druhou stranu potom přišel dopis od Vilema Prečana a Milana Otahála, že když mě to tak zajímá, že by mě přijali do Ústavu pro soudobé dějiny, kde jsem od té doby a vlastně bez konkurzu jsem to dotáhnul až sem, že můžu přednášet vám všem tady. Děkuju. Takže poučení být aktivním. Mluví to. Já nevím, jestli vám řeknu něco zajímavého v době těsně po listopadové. Tam mimochodem od takového 25. 27. listopadu bylo zajímavé, jak tady v Brně ty komunistické orgány ochotně předávali kousíček po kousku moc, ale to není tak úplně nejzajímavější. O něco později jsem se podílel na jakémsi hodnocení a prověrkách státní bezpečnosti. A tam mám jednu jako zajímavou vzpomínku, kdy jsme se museli naučit ptát, abychom se dozvěděli. Protože oni věděli, že my nevíme, a my jsme nevěděli, co nevíme. A pokud se položila přímá otázka, jak se dělalo toto a toto, ale musela být hodně věcná, tak jsme se to dozvěděli velmi ochotně. Ale přijít na to, na co se ptát, to byl teda jako několika měsíční kumšt. Jo, pak se samozřejmě tomu zkoumání státní bezpečnosti věnovali mnozí badatelé a tak dále, ale já vím tu ranou dobu, kdy jsem teda byl u těch prověrek a jak to bylo takové temné pole. Oni nebyli zaťatí, oni čekali, až se zeptáme správnou otázku. No tak pro mě těsně polistopadový zážitek, vlastně byl začátek prosince, bylo, že jsme přiletěli s manželem z Kanady hned sem na návštěvu. On mě k tomu v podstatě přinutil. Já jsem se bála, protože mě bylo zřejmé, že jsme oba dva odsouzení a že nás můžou na letišti odchytnout a dát tedy hned do vazby a bylo by vymalováno. Ale on prostě říkal, ne, to není možný. Prostě přijeli jsme. To byl takový emocionální zážitek, který už po druhé doufám, protože samozřejmě to mělo i konotace ty vzpomínkové negativní, už nezažiju. A zažili jsme tedy ještě právě revoluci, prosincové pochody Prahou, kde jsme byli tedy téměř každý den, pak jsme se přesunuli do Bratislavy, takže tam jsme to zažívali také. Obcházeli jsme občanské fórum, veřejnost proti násilí a tak dál. No, ale to, co mě předurčilo vlastně tu kariéru, kterou jsem nastartovala poté, co jsem se sem vrátila, tak to bylo moje angažmá v otavské emigrantské hospodě, kam přijel na návštěvu doktor Zdeněk Kessler, tehdy soudce federálního ústavního soudu. A ten majitel té hospody byl také politický vězeň, znali se teda z vězení, tak nás představil a bavili jsme se a tak dál. No a poté, když my jsme potom se chtěli teda vracet, tak mně bylo jasné, že bych ráda šla na ústavní soud, že o ústavním soudnictví jsem tedy cosi věděla, už Německa a tak dál, a věděla jsem, že to bude nesmírně důležitá práce a prostě bylo mi to blízké, teda ta idea základních práv a tak dál.
No, já jsem mu tedy drze napsala, že tedy jako se na něj obracím, že se známe z té hospody. A že bych ráda šla působit na ústavní soud jako asistentka. No, on mi tehdy odepsal, jo, to jako samozřejmě budete tu vítaná, ale teď ještě ne, protože teď už se rozpadá federace, přičte až poté, co bude konstituován nový český ústavní soud. No, tak se stalo, tak jsem se ozvala potom, doktor Kessler se stal dokonce předsedou teda toho ústavního soudu, no a já jsem se stala asistentkou a to období, tedy to asistentské na ústavním soudu, to bylo moje nejkrásnější profesní období v životě vůbec, protože tam skutečně se budovaly základy a to bylo úžasné a s úžasnými lidmi, protože ti soudci prvního ústavního soudu byli vesměs všechno úžasní lidé. Tak to je moje největší vzpomínka. Děkuju. Takže opět nebojte se napsat o to, co chcete. Tak prosím. Bylo řečeno, že jsme měli v Olomouci prvního svobodně zvoleného rektora. A já musím dodat, že to byl zaprvé první svobodně zvolený rektor, ale stejně tak děkaní všech fakult v celé republice. A musím ještě dodat něco jakoby důležitějšího. I když, jak se ukazovalo, to tak důležité nebylo. Nebylo podle čeho vlastně volit, protože vysokoškolský zákon nic takového vlastně neobsahoval. Takže prvně zvolený, svobodně zvolený rektor i děkani byli zvoleni nelegálně. V tu dobu, když jsem byl nelegálně rektorem, se mi podařilo asi udělat nejvíce změn z té komunistické instituce vysoké školy do svobodné. Takže, jak vidíte, není důležité to opodstatnění, anebo to, že nás garantuje zákon. Byly to myšlenky, které nás hali kupředu a které vlastně zvolili způsob, jakým tedy bude zvolen akademický funkcionář. No, třeba podařilo se podívat se na to, co jsme vlastně zdědili, a zjistil jsem, že ústav marxismu, leninismu by se dal zrušit jedním podpisem. To jsem udělal, ale abychom si jaksi nenamlouvali, že jsme tak skvěle naložili s tou zděděnou situací. Asi dva, tři týdny poté, co jsem zrušil ústav marxismu, leninismu, kde učilo hodně lidí Marxe, kterého nikdy nečetli, protože to není tak snadná četba, tak říká paní sekretářka, pane rektore, je tu nějaká dáma a chce s vámi mluvit. Tak těžko odoláte, když nějaká dáma chce s vámi mluvit, vy jste sotva zvolený rektor, tak jsem říkal, samozřejmě, paní Wernerová, uveďte paní dál. Paní přišla a praví. Pane rektore, vy jste zrušil ústav marxismu, leninismu. Na ní dívám, říkám, této dámě, jak vypadá bílé rukavice, nádherný klobouk, by to za stolik nemělo vadit. Říká, víte, nemohl byste to odložit na dva týdny, ještě ten podpis, to zrušení? A říkám, proč? No, to je po Vánocích, celý Vánoce naše dcerunka se učila marxismus, leninismus na zkoušku, aby tedy dostala jedničku, protože ho potřebuje na prospěchové stipendium. Vidíte tu hloubku revolučního cítění té dámy? Tu hloubku revolučního cítění celé té rodiny? Mockrát jsem si na to vzpomněl, když vidím takové komunistické manýry, které žijí s námi a mezi námi až dodnes.
Tak myslím, že to, ta otázka, že se vám to trošku rozpadlo, že ta paměť je trošku různá. Já do toho přinesu úplně nový prvek možná. Pro mě 90. léta celá byla dobou jakéhosi odpočinku. Já jsem zcela vědomně už před tím listopadem věděla, že to brzo přijde a že já jako nebudu tím aktérem. To bylo moje osobní rozhodnutí už předem, což se i posléze stalo. A já jsem v klidu odpočívala, v půlce 90. let jsem s hrůzou zjistila, že vážím o 10 kilo víc. Studovala jsem, což bylo teda něco, co předtím jsem nemohla. A jakási nová výzva přišla až v roce 2000, když mě Václav Havel požádal. A byla jsem dostatečně odpočatá jako po těch 70. a 80. letech k tomu, abych přijala novou výzvu. Takže skutečně ještě to mělo pro mě tu velkou výhodu, že já jsem byla pozorovatel a mohla jsem si všechny věci hodně dlouho rozmýšlet, než jsem, jako spousta lidí, jak se ta revoluce valí, tak řekne různé věci a pak se jimi cítí vázání. A to já jsem neměla, prostě seděla jsem si doma a všechno jsem pozorovala, s lidma jsem se stýkala a myslím si, že mi to umožnilo trošku kritičtější vztah k některým těm děním už v těch 90. letech, právě proto, že kdo nic nedělá, nic nepokazí samozřejmě, to já dobře vím, ale prostě to byla moje osobní volba, měla jsem pocit, že mám odpracováno a taky mě dorůstaly děti a prostě chtěla, jako můj enormní zájem byl jako vystudovat tu vysokou školu. A takže takhle. Tedy nejzajímavější příběh po roce 89 byl dva roky nad tom. Situace byla následující. Němci uzavřeli už smlouvu s Poláky, s Maďary, s námi ještě Československem, to strašně vázlo. A pan prezident měl právě z toho obavy. A mě napadlo, že kancléř Kohl, který jsem bohu díky už delší dobu znal, dávno před listopadem, jež vždycky tráví prázdniny na jezeru svatého Wolfánka v St. Gilgen a na druhém konci toho jezera měl můj bratenec krásnou vilku. Načeš se řekl, já tam pojedu a zavolám kancléři, jestli chce se mnou mluvit. Tak jsem jel do Štroublu, ubytoval se v Brachtance a zavolal do penzionu Billroth v St. Gilgen a Kohl, jo, jste tady, to je vážný, přijďte zítra v 5. No tak vážný. Tak jsem jel do toho penzionu, tam jsem byl velmi vlídně přijat, především jednou felce Schlachtplatte, to byly tedy řada uzenin, kterou by pozdravil náš pan prezident Zeman z Falska, tamnější specialist. A jeho žena to pro nás připravila. A k tomu samozřejmě obligátní lahve falského vína. No a pak jsem mu vysvětlil, proč jedu. A on říká, máte úplnou pravdu. Víte, Maďary, to jsme museli uspíšit, protože otevřeli hranice a tím vlastně zahájili pád NDR, když otevřeli hranice. A Poláci, víte, tam se zachovali strašně za války. V Polsku to bylo, jak jsme se tam chovali, jak jsme tam řádili, to je tak strašný, že dlužíme Polákům mnoho. Takže jsem já trval na tom, že budeme co nejrychleji uzavřeně s nimi tu smlouvu. Ale o Československu popravdě řečeno nevím nic. Tak smím se vás nějaký věci zeptat. Samozřejmě mi rád, pane Karte. No tak 2 hodiny grilloval z českých dněna. Samozřejmě především 19. 20. století. Jak se ten vztah mezi národy
Čechách vyvíjel, proč došlo k vyhnání a tak dále. Tak já se podle nejlepšího vědomí a svědomí to vysvětlil, jak to od 19. století probíhalo. Tak pak jsme zase něco pojedli a zase si dali falské víno a pak řekl, teď jdeme do toho. A pak jsme tedy jednali, já jsem měl samozřejmě instrukce o panu prezidentem, a ve 2 hodiny jsme to měli hotový. Ve 2 hodiny ráno. Načež jsem se zložil a rozloučil a musel jet na druhý konec jezera k mému bratranci. Jsem měl opravdu strach z toho, protože myslím si, že 1 až 2 láhve minimum jsem měl v sobě. A tudíž jenom jsem se modlil, aby mě nezastavili četníci. Bohu díky, už taky spali, dorazil jsem ve zdraví do štoubru a příští ráno jsem zavolal panu prezidentovi, máme to. A předtím ještě s Kůlem jsme ještě obsah jsme dojedali, tak kde to podepíšeme. A mě napadlo, že předtím, když mluvil o své mládí, mi říká, že jednou ve své mládí, jako 16-letý, jel na kole Francie a zastavil se na hradě Schwarzenberg. Tak řekl, víte co, uděláme to tam. Je to v Německu, a dokonce v Bavorsku, co v případě velice důležitý tehda, ale je to moje, tak je to taky české území. Tak je udělejme taková báječný nápad. A tak pak řekl, no já tam samozřejmě to vyjednat a podepsat musí minister zahraničí Genscher. Ale vy chápete, že to musí být taky bavorský ministerský předseda Streibl, když je on patron sudeckých Němců. Tak koho pošle? Tak já jsem řekl, no samozřejmě minister zahraničí Dienstbier a my jako protějšek Štrajblovi bych navrhl poradce pana prezidenta pro zahraniční záležitosti doktora Vondru. Srozuměm. No a 6 neděl potom se na Švarcovéku setkali všichni 4, já jsem dělal neutrálního hostitele a vše se dojednalo a podepsalo. A to pozoruhodné na tom bylo, že opravdu Němci ani písmeno nezměnili. To, co jsme, na co jsme si dali ruku ve 2 hodiny ráno, to platilo. To byl prostě cool, proto jsem se nedivil, když svého času radši odstoupil, než aby prozradil, kde slíbil, že o to bude držet hubu. On byl zajímavý člověk a své slovo držet. Tak to byl asi nejzajímavější zážitek svého času. Děkuji. My bychom se po tomto prvním, řekněme, vzpomínkovém a osobně laděném kole vydali k, řekněme, dramatičtějším otázkám, kritičtějším, problémovějším. A začnu citátem polského disidenta Adama Michnika, který někdy počátkem 90. let jasnozřivě prohlásil, na komunismu je nejhorší to, co přijde po něm. Chtěl bych se vás všech zeptat, zdali tuto myšlenku sdílíte. Přesněji řečeno, který moment z těch polistopadových dějin považujete za, řekněme, nejkritičtější, nejproblematičtější. A byl bych přitom rád, kdyby, ale není to nutná podmínka, jste se drželi pole své odbornosti. Můžu? No tak já za opravdu velmi problematický bod považuji uzavření opoziční smlouvy, protože to bylo vlastně popření politické opozice a její úlohy v parlamentu, setřelo se absolutně ústavně to, co má být tedy pozice a vláda, že jo, a tak dál. A to, co má být ty funkce ústavní, absolutně prostě padly.
Tak to byl první bod, který teda já považuji za opravdu velmi, velmi zlý a jeho následky konec konců se vlečou podnes. No a druhý bod, který považuji za velmi zlý, je zavedení přímé volby prezidenta. Výsledky všichni znáte, tak nemá smysl, abych je rekapituloval. Děkujeme. Tak já jako teď jako profesionální historik musím říct, že já s tím Adamem Michalkem úplně nesouhlasím, protože vlastně už jakoby před závorku říká, že všechno bude špatně, ale já si myslím, že ne všechno jde dobře, ale myslím si, že je to normální způsob vývoje každý demokratický nebo k demokracii vzlížející zemi. To znamená, že jsme tady měli cesty, které byly rychlejší a které byly pomalejší. Někdy jsme, neříkám, že smilnili, ale z té cesty jsme trošku sklouzli. Ty dějinné okamžiky se vybavují, ale myslím si, že prostě je to něco jako lidský život, že prostě jsme 30 let teprve mladí nebo staří podle toho, jak kdo to bere a že jsme nemohli určité etapy prostě přeskočit i s těmi lidmi, kteří nás na té cestě doprovázejí i v těch nejvyšších funkcích. Já si myslím, že prostě tady se od Václava Havla vlastně budovala taková ta vize té nepolitické politiky, která byla svého času prýmá a určitě to bylo zapotřebí a byl tady ten lídr. Já mám k Václavu Klausovi jedinou, jakoby za mě dobrý plus je, že tady prosadil tradiční, nebo prosadil, on nebyl jediný, ale ta vize, kterou on uměl jako jediný prodat vedle té různé kuponové privatizace, byla v tom, že ten tradiční politický systém tady si by měl pěstovat. A to byl vlastně návrat zpět do historii, k tomu tradičnímu parlamentarismu, kterého já jsem zastánce. A tak si myslím, že měl vydržet. A souhlasím tady s kolegyní Wagnerovou, že vlastně tohleto byla vlastně trošku dějinná chyba, nebo že je to zase návrat k něčemu, co tady jsme neměli k tomu podmínky, což je obecné referendum a přímá volba prezidenta. To určitě dobré není, ale jsem v tom optimista. Prostě budeme zrát s dobou a budeme potřebovat trochu více času. Prostě nemůžeme být nespokojení, ta doba přijde a myslím si, že máme nakročeno docela dobře. Já souhlasím s paní doktorkou Wagnerovou, ta přímá volba prezidenta byl opravdu ošklivý úkrok stranou a velice souhlasím s tím, co říkal ředitel Ústavu soudobých dějin, že není možné propadat nějakému žehrání a nějakému pesimismu. Ten tradiční problém té sklenice, která má asi tolik té vody nebo vína, dívejme se na to tak, že ona je z poloviny plná a že ji můžeme také doplnit. Já v té oblasti, já jsem tady byl nazván bezpečnostním expertem, což šíleně nesnáším, já jsem tě nevaroval. Ne, to já jsem, to nic neříká. Já z té oblasti, která je mi tady přisouzena od armády, hasičů, tajných služeb, policie, až já nevím kam, jo, Facebooku, spalničkám, neočkování, celá tahle bezpečnostní oblast, a záměrně jsem tam ty poslední přidal, je strašně široká a já bych našel 100 tisíc výhrad, ale nejsou té síly, abych ji tady musel prezentovat, abych na něco žehral. Spousta věcí byla provedena blbě, pak se trošku napravila, pak se zase trošku pokazila, ale jsme tam, kde jsme. A prosím, my Češi jsme takový jako remcalové, ale když si v té oblasti, která je mi tu přisouzená, třeba policie a vztah politických stran k ním, zdejší tajné služby a vztah zdejších politických stran k tím. My jsme na tom, přátelé, v té střední Evropě i šířejí nejlépe.
To, co vím, že se děje třeba s obsazováním postů v těchto takzvaných silových složkách na Slovensku, kde se to obsazuje ryze partajní nominací, v Polsku, kde každá změna vlády znamená absolutní převraty v těch vedeních, v Maďarsku mě teda brání trošku ten jazykový odstup, že? Ale nějak se to přes angličtinu taky časem dozvím a tam je to zreglementováno silně, ale pozor, třeba v takovém Rakousku byl nedávno, pokud se týká policie a vnitřní tajné služby, velice vážný malér, kdy politické strany do toho zasahly. Přátelé, my jsme na tom přes všechnu, přes všechny nedostatky opravdu dobře. To je naděje plné, výborně. Já bych jenom ještě chtěla dodat to, že všímejte si, že ta přímá volba byla vlastně novelizací ústavy. Jo? A že tedy to je prostě memento. Nezasahovat do ústavy, ta naše ústava je dobrá. Samozřejmě nikdy nebude žádná ústava úplně dokonalá, ale když se k ní přistupuje dobrověrně ten interpret, který má tedy aplikovat, když k ní přistupuje dobrověrně, tak všechny odpovědi na všechny otázky v ní najde. Jo? Takže prostě k novelizacím velmi, velmi opatrně ústavy. A toto je tedy to memento. No. Já snad jenom jednu věc k tomu psanému, nepsanému, co říkal pan Schwarzenberg, někdy stačí prostě podání té ruky i ve dvě ráno a i má to úplně cenu to i toho papíru, prostě pokud jsme mezi gentlemany, no. Nejsme mezi gentlemany. A to je strašně důležité si uvědomit. Já chápu, proč prošel návrh na přímou volbu prezidenta jako účastník volby prezidenta na Hradě parlamentem. Něco tak trapného bylo těžko si představit, že musí člověk zažít. Nevím, do jaké míry se dá celý ten návrh, tedy na volbu, přímou volbu prezidenta, nějak ještě překontrolovat nebo kontrolovat něčím, co by přišlo s tím. Možná, že jsme to příliš snadno schválili jako něco, co jsme dost dobře legislativně neošetřili. Ale to je věc, kterou bych tady nechtěl otevírat, na to máme experty a nicméně, i kdybychom to diskutovali, asi to tak snadno nezměníme. To už asi těžko změníme vůbec. Ještě k tomu, jestli je bezpečnost tedy nějak v nějakém širším kontextu, já jsem byl 6 let předsedou senátního výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost. Takže ten kontext je samozřejmě větší a velmi důležitý. Zahraniční věci, obrana a bezpečnost. Co jsem to chtěl říct? Chtěl jsem říct, že jsme minuli ve své oblasti činnosti, tedy čili vysokých škol a vzdělávání. Minuli jsme jednu věc, kterou jsme minout neměli a nemuseli. Koncem 90. let jsme přijali i my jako země, jako vláda, deklaraci z Boloně, či boloňské, která uvedla to základní prostě model vzdělávání od základního přes střední, středoškolské až terciálnímu, čili k vysokému. To znamená Boloňská deklarace 3, 2, 5. Myslím si, že nám to dalo obrovskou šanci nějak připravit nově naše vysoké školy, za prvé, na to, aby jich bylo tolik, kolik je jich potřeba, a ne dvakrát víc, jako teď. A za druhé, že by prostě se postarali o to, aby absolvent, bakalář toho prvního toho, byl připravený na život jako homo eruditus, čili člověk vzdělaný, ale prakticky připravený taky,
a s jistými i mezinárodními schopnostmi. Tedy tady toto se nestalo, my jsme to tak čecháčkovským způsobem těch 5 let, které tu byly, prostě rozstřihli na ty 3 a 2 a nějak jsme se vůbec nezabývali tím, jaký by byl obsah a měl být nový obsah prostě toho magisterského studia, které by připravilo opravdu už odborníky z praxí a lidi, kteří by byli zaměstnavatelní snadněji, než jsou teď, protože teď našim absolventům i skvělým řeknou, vy nemáte žádnou praxi, tak až ji budete mít. Ale to jsme se měli postarat my ještě v tom školském systému. Druhá věc je diversifikace, která by s tím souvisela, našich vysokých škol. Nedošlo k ní a proto máme v tom všem zmatek a zmatek dokonce v rozdělování peněz na vědeckou činnost, na výuku a tak dále. Toto jsme nevyřešili a to je jedna ze základních věcí, kterou jsme mohli vyřešit. My jsme jenom rozšířili počty, čili ta kvantita, ta se zvýšila, ale samozřejmě, že na úkor kvality a bohužel ani takové základní páky, které by bylo možno použít na to, aby se zvýšovala s tím poměrně i ta kvalita výuky a hlavně zaměření tedy těch absolventů potom na činnost ve společnosti, to jsme tak nějak lajdácky nechali minout. Děkujeme. Já se zkusím vrátit k tomu Michníkovi, aby aspoň někdo. To je samozřejmě bonmot. Já si myslím, že i Adam Michník si myslí, že to nebylo horší v žádném případě. Ale myslím si, že tam je jádro, které je stejné i v Československu a pak v České republice. A to je jakási zvláštní forma antikomunismu v tom smyslu i jakéhosi stotožnění komunismu s celou levicí a s levicovostí. A troufnu si tvrdit, že jsem to zažila a moje rodina zažila na vlastní kůži, že to není nic vymyšleného. Jako kdyby levicové názory měly o dost menší hodnotu než pravicové a ono to ovládlo to myšlení, vlastně celý ten diskurs a velmi to ovlivňovalo celou řadu věcí. A výsledkem toho pak byly takové 2 z mého pohledu i praktické dopady. Jeden z nich byl, že se na dobu těch 40 let nahlíželo jako na nestrukturovanou a nedějnou dobu a vlastně ten narrativ 90. let byl velmi nepřátelský i vůči roku 68, jestli si na to ještě vzpomeneme a povzpomínáme nespravedlivě. Bylo to z mého pohledu velmi nespravedlivé a myslím si, že až novější výzkumy začínají strukturovat a vnímat tu dobu jako dobu s nějakým vývojem, a ten 68. už loni při těch výročích jako dostal už jakousi důstojnější podobu, ale ještě myslím, že 10 let předtím se to přešlo úplně jako nedůležité datum, jak si v paměti, ale to neodpovídá vůbec tomu, co ta společnost má v paměti. Správně podle mě, jako to byla doba, která třeba mě formovala. Já se necítím formována 89., já se cítím formována 68., a potom teda tím vzdorem proti tomu. A ten druhý aspekt, který já tam vnímám negativně, je podcenění sociálních témat. Velké podcenění sociálních témat a to převládnutí právě v této atmosféře, že se ti kritici dali velmi dobře difamovat také, jako když přinášeli nějaká témata sociální, prostě na tom, že jsou to komunisti, nebo jako komunisti, nebo bývalí komunisti, a velmi jako účelově se měřilo, jak se to hodilo prostě, tak to byl komunista nebo nebyl komunista. Já jsem docela ráda, že Milan Uhde ve svém včerejším rozhovoru velkém pro Info vzpomněl situaci, která třeba pro mě byla otřesem,
někdy v prosinci roku 89 byla v Brně v důsledku poměrně šíleného postupu Petra Cibulky tak vyhrocená atmosféra, že bylo polepeno Brno plakáty, kde se o mafiánu Šabatovi. Otec byl dokonce i fyzicky napaden. Kdo má delší paměť, tak ví, že patřil k hlavním postavám celých 20 let té opoziční činnosti. Takže jenom chci říct, že to prostě pro mě evokuje ten výrok Adama Michníka a byla to jedna třeba ta rodinná událost, byla pro mě jedna z věcí, že jsem velmi zbystřila a měla jsem velkou citlivost právě, jak jsem tedy byla ten pozorovatel hlavně, na to, jestli se nakládá opravdu spravedlivě a jak se teda zobrazuje ta minulost. Nevím, jaký jsem dostala u vás obor, tady jsem to sociální téma jsem otevřela. Ano, to jsem viděla jako druhý velký důsledek. Ty prozíravější si to uvědomovali už poměrně brzo, ale my třeba jako lidi, kteří historicky patří k levici, tak jsme se velmi snažili propojit náš svět, který byl svět samozřejmě disentu a těch nových sil revolučních. Jo? To jaksi nebylo jinak možné. I s tím světem třeba, který takto nebyl vnímán. Takže Václav Malý si třeba jednou požádal nás, že by se rád seznámil s Falbrem. Já teďka přesně nevím, který byl rok. Asi 96 nebo 97, protože cítil, jak si ten, že některé věci nejsou jako dobře, říkal, přece nezaměstnanost není nikdy dobro, proč říkají, jako, že to je zdravá nezaměstnanost a že to je dobře. Jo, jako vadili mu už tenkrát věci, protože byl člověk sociálně cítící. Tak jsme udělali večeři u nás, ale dověděl se o tom Václav Havel a říkal, já chci přijít taky. Takže u nás v kuchyni, prosím, došlo tady k propojování třeba těchto světů, které v 90. letech byly ale zcela oddělené. Ty lidi se nestýkali a myslím si, že to nebylo dobře. Takže potud Adam Michník. Já bych se vrátil k té otázce na začátku, nebo k tomu tvrzení. Já bych asi mám vyprávět historku, kterou jsem někdy už vyprávěl, ale je pravdivá. Jak jsem se vrátil domů, tak jsem zatraceně málo věděl o českých krajích a tudíž jsem využil, když byla někdy neděle volná, že jsem vyrazil do krajů českých. A jednoho dne jsem dostal pozvánku na přednášku do Litvínova. Tak jsem tam s dvěma kamarády vyrazil, přednáška diskuse proběhla dobře, ale na cestě jsem byl zděšený z těch umírajících lesů, tehdy byl ještě ten kyselý dešť, z rozpadajících baráků a krásných kostelů a památek v hrozném stavu. Po přednášce jsme jeli zpátky do Prahy a kdo si ještě pamatuje, ví, že tehdy na venkově byla málo kdy nějaká hospoda ještě otevřená. Ale po 50 kilometrech najednou něco zasvítilo, tak jsme se zastavili, ale na dveřích byl nápis Cikánům vstup zakázán. Tak jsem tam vešel a řekl hospodský, jestli to míní vážně. A řekl, ano, tak děkuji, my jdeme. Tak jsme jeli bez večeře do Prahy. A pondělí ráno vždycky pan Václav, když jsem přinesl ty šanony s podpisy, se na mě obrátil a říkal, co si zažil. Tak jsem mu tu cestu vyprávěl. A on se na mě tak smutně usmíval a pravil, víš, ty jsi tady dlouho nebyl, ty to nevíš. Ale já ti něco řeknu. V Japonsku vynalezli filtry, ty dáme do těch tepláren a elektráren a tím vyfiltrujeme ty součástky, ty působí ten kyselý dešť a časem se les uzdraví.
Jakmile lidi budou mít svý domy ve vlastnictví, tak se i hned dají do toho, opraví je, postaví je nově a bude to úplně jinak vypadat. A co si týče památek, peníze sehřeneme, něco dostaneme z Evropy a co ještě k zachránění, to asi zachráníme. Ale víš, ty škody na duších, to bude dlouho trvat. To bude strašně dlouho trvat. Já jsem často na něho myslel. Ty škody na duších, když jsme z těch 50 let totality, od roku 39 do roku 89, to bylo celých 50 let, ty 3 roky mezidobí po roce 45, měl Miloš Zeman pravdu. Když se ho tehda, ještě poslanec ve federálním shromáždění, někdo zeptal, kdy začala u nás totalita, tak Miloš Zeman pravdivě odpověděl. Samozřejmě v roku 45, tím tehda jsme vyhnali Němce a tím ta totalita začala. Citát originál od Miloše Zemana. On to ví přesně, jak to je. Ale to je otázka mravní je ta klíčová u nás. A samozřejmě, co bylo předtím řečeno, opoziční smlouva je důkaz naprostého cynismu v politice. Za druhé, jak jsme přihlíželi tomu velice dravému kapitalismu, který se tehdy u nás usídlil. Ačkoliv jsme měli vědět, že to jde lépe a že na západě tento stav už je dávno překonán. Jak se taky dneska, kdykoliv někdo něco šlohne a ukradne nebo podobné věci, když je to ohromné částky, my se tomu jenom smějeme. Za výroky a krádeže, kdyby v Římě, v Itálii byly spontánní demonstrace pachatelů, my se vytloukli okna a nesměli se objevit na veřejnosti. My se tomu smějeme. Někdy se obávám tiše, že Reinhard Heydrich měl pravdu, když říká, že Češi jsou smějící se bestie. My se smějeme opravdu nejhorším věcem tady a nepodnikeme něco proti tomu. Spousta, co tady je, je opravdu šlo šejdem. A je to naše vina. Poprvé se nemůžeme vymlouvat na Němce, nebo na Rusy, nebo na jiné. To všechno jsme si spáchali sebe, sami sobě. A to si musíme konečně jednou uvědomit. A myslím, že opravdu, a Masaryk mě pravdu, v zásadě je to otázka mravní. Děkuji. Děkujeme moc krát. Teďka přichází chvíle konečně vaše na vaše dotazy. Z publika po stranách dole máme opět slečny, které k vám přijdou s mikrofonem, aby vám bylo rozumět, abychom slyšeli nejenom my, ale i ostatní posluchači. Nahoře mikrofon není, tam musíte křičet. A pojďme, jediná technická poznámka, pan Schwarzenberg musí odejít v 19.15 na další přednášku, takže případné dotazy přednostně, pokud jako chcete mít více dotazů, nebo se zeptat přímo jej, tak přichází ta chvíle, protože potom už leda na té další přednášce jinde. Takže požádám, kdo se chcete zeptat první? Tam slečna. Můžeme slečno tam k slečně? Slečno k slečně a bude otázka. Děkuju, dobrý večer, já teda neumím mluvit do mikrofonu. A chtěla bych všem hostům moc poděkovat za jejich krásná slova. A můj dotaz směřuje na pana profesora Jařaba, já ho tím zdravím, já jsem jeho bývalá studentka. A chtěla bych se zeptat, pane profesore, myslíte si, že v současné době my jako učitelé bychom měli studenty nabádat k tomu, aby byli zapojeni do, řekněme, aktivní občanské společnosti, anebo naopak my jako učitelé máme být, řekněme, neutrální? Jaký je váš současný názor na to?
Děkuju moc. Co to je být neutrální? No, protože třeba já se v současné době setkávám s tím, že studenti řeknou, že se domnívají, že by jim učitelé třeba neměli říkat své politické názory. Já vím, že vysokoškolský zákon, který vyšel v roce 90, mluví o tom, že by na kampusech, to znamená na vysoké škole, neměly existovat politické organizace, stranické organizace a tak dále, a s tím se nedalo než souhlasit samozřejmě. Ale vůbec to neznamená, tak jak se později ukázalo, hlídači z televize, z rádia si mysleli, že to znamená, že by tam nemohly být politické debaty. Kdo jiný než vzdělaní občané by měl diskutovat z politiky a o politice. Politika rozhoduje o jejich životech, čili, abych odpověděl vám, myslím si, že by politologové měli být schopni diskutovat s občany, měli být schopni diskutovat z politiky a tak dále, kdo jiný. A to znamená kriticky a otevřeně a nemůže existovat instituce univerzity jako nějaká ta izolovaná věž, jak se říká, ze slonoviny ve společnosti. Naopak, musí být a samozřejmě, že každý učitel má jistý třeba politický názor, co myslíte vy, tak asi by tu neměl být, asi by měl být ten učitel připravený na to, a to je potom otázka vzdělávání na pedagogických fakultách, tedy aby byl schopný nějak rozestřít nebo nabídnout těm studentům a té třídě prostě to, z čeho si mají vybírat a pomoci jim hledat to, co si myslí, že je. To samozřejmě ten učitel nezakryje, jakou má tedy vlastně představu o budoucnosti vzdělávání, budoucnosti společnosti. Takže ano, já si myslím, že by měla být škola a zvláště vysoká škola otevřena politickým debatám. Děkuji moc. Možná jenom bych k tomu málo dodal. Já jsem byl bývalý učitel a teď vyučuju na vysoké škole a tyhle ty debaty také známe a rozumím jim. Když půjdeme do historie 19. století, začátek 20. století, tak byly v každé obci tři důležité osoby, kromě všech dalších, učitel, farář a lékař. A v té nevědomosti vlastně pomáhali všem, aby si uvědomili, jak ten život kolem nich běží a co je pro ně důležité a tak dále a tak dále. V dnešní době, kdy je ta doba přehlcená různými zaručenými zprávami, kdy každý rozumí všemu bez toho, že by studoval ten daný obor, ať už je to lékařství, soudnictví, historie, řemeslo, jakékoliv, tak přece ten učitel, když míním tu vaši otázku, tak jak ji asi rozumím, jak jste ji říkala, tak přece musí pomáhat těm lidem k tomu, abych se k těm správným názorům dostali a vlastně pomoct jim projít tou džunglí těch různých dezinformací, tak k tomu nemusím ani vyjadřovat nějaký politický názor. Já vlastně chci, jenom otevírám dveře, jsem ten gatekeeper tomu, aby se ti lidé dostali k těm správným informacím, nebo alespoň těm ověřeným. A jaký si už z toho udělají názor, to už je bude jenom na nich. Takže tak. Děkujeme. Já myslím, že asi se dá rozeznat jako nějaká rozumná hranice mezi indoktrinací a mezi vedením studentů k nějaké otevřenosti, k dialogu a k chápání společenských otázek. No, a k pluralitě. No. A to by určitě naopak měli podporovat podle mě učitelé. A samozřejmě, že jako by neměli propagovat třeba nějakou politickou stranu nebo... Dobře, děkujeme. Jste spokojená s odpovědí? Předpokládám, ano, výborně. Tak pokračujeme dál. Kdo by se chtěl ještě zeptat? Já jsem měla pocit, že to týká hlavně středoškolských studentů, ta otázka. Ne vysokoškolských. Tam si myslím, že ta odpovědnost je samozřejmě jaksi vyšší, protože už ty názory nejsou dotvořeny, že jo? Veškeré školy. Ano, dále, prosím. Dobrý den, dovolte mi napřed, souhlasím se všemi předřečníky, akorát si myslím,
že škola by měla být určitě apolitická. A k té otázce, pane Schwarzenbergu, prosím vás, jak si vůbec dovolujete tady mluvit o zločinech? Jak si vůbec dovolujete tady mluvit o krádežích? Vaše strana nakradla nevím kolik milionů. Proč? Tak vám to asi vezmeme. A můj dotaz na vás... Promiňte, vraťte prosím můj dotaz mikrofon. Na vás je, můj dotaz na vás je, jestli nechcete raději změnit stranu nebo vystoupit z politiky. Děkuju. Jsou tu prosím další nějaké zdvořilé otázky? Poslušná otázka. Ten pán... A to musím zopakovat nahlas, protože... A já bych s dovolením na to nereagoval. Ne, pane moderátor, na něco domnívá, tak nezdvořilého. Ale klidně odpovím. Co je otázka? Chcete? To je otázka, co je přesně otázka. To byl spíš útok na vás a na vaši stranu, než otázka. Tak pojďme dál. Prosím, máte někdo nějaký další dotaz? Ano, tady... Prosím. Děkuji, Zdeněk Pospíšil. Já jsem měl jednu otázku, ale teď mám obavy, aby nevznikl pocit, že tady někoho umlčujeme. Já položím tu svou otázku, kterou jsem se chtěl zeptat. Nepamatuji si přesně, jestli to bylo ještě v listopadu nebo až v prosinci, když byl propuštěn pan Jirous. A při návratu z vězení prohlásil, že demokracie je jenom takový přechodný stav a my pod... Teď se to nějak vyplo, ten mikrofon? Možná, když ho zapneme? Já vám půjčím tento. Já jsem se snažil citovat pana Jirouse, který říkal, že... Mělo by se z Česka stát království a českým králem by měl být provolán jeho milost kníže Karel ze Schwarzenberga. Jak si všichni víme, že ta demokracie má spoustu různých slabostí, je vůbec ještě možnost nějakého takového historického návratu k aristokracii, k šlechtě, ku šlechtilosti? No, anebo i na historika. Prosím, co? Já rád odpovím, ale prosím říct si, co je otázka. Já neslyším, já se omlouvám. Tak co byl dotaz? Otázka bylo, zdali se do českých krajů nevrátí s vámi, rozuměli jsem dobře, království. Jestli se má vrátit. Království. Obávám se, že ne. Obávám se, já jsem v zásadě vůbec nemám nic proti republice, jenomže když budeme pokračovat ve volbě prezidentů jako dvakrát naposled, tak myslím, i král by byl lepší. Ale věřím přece jenom v demokracii a nechápu jednu věc. Naši sousedé, Slováci a Rakušané, v přímé volbě dokázali volit rozumné prezidenty. Na Slovensku dokonce už i prezidentku. A její předchůdce byl taky dobrý prezident. V Rakousku naprosto zvolili Vana Belena a odmítli Heiderovce Hofera. Tedy opravdu naši sousedé umějí vybrat své prezidenty. Proč mi ne? Co prostě tolik blbější, nebo je opravdu ta škoda na duších na tom vina? Děkujeme. No, ona je to otázka, jestli tedy ku příkladu ti Slováci dokázali vybrat takové prezidenty, se kterými bychom my Češi byli spokojeni. No? To je samozřejmě otázka měřítek. No. Já myslím, že řada Čechů by měla proti některým těm slovenským prezidentům výhrady. To slyšíme, už dneska to konec konců. Ano, hovořila tady o tom Anna Šabatová, že prostě ty výhrady jsou liché, ale jsou a je potřeba je brát na vědomí. Členství prostě ve straně, jo, a teď případně tam angažmá, a třeba i angažmá tehdy v letech opravdu problematických, no to samozřejmě
by třeba v Česku nemuselo obstát, že? Já bych ještě, co paní ombudsmanka vypisovala jako situaci a vztah, teda 89, 68, 69. Ludvík Paculík mě při hovorech, co jsme měli, překvapil tím, aktivní v tom 68 a tak dále byli ti, co směli. Aktivní byli ti, co směli. Co tím chtěl říct, teda jako, že to vycházelo z té komunistické strany a tak dále. Já jsem o tom hodně přemýšlel, hlavně když jsme připravovali rehabilitaci, a to nevím, jestli bych chtěl ještě někdy opakovat, lidi, kteří byli samozřejmě nějakým způsobem postiženi v roce 68, 69 a řekli jsme, když tak se podívejme na 48. rok, ještě žili někteří, kteří byli vyloučeni, vyhozeni ze studií na Olomoucké univerzitě, jsem říkal, budeme rehabilitovat tyto lidi nebo jim dáme nějakou kompenzaci. A zajímavé bylo, že ti, co chtěli kompenzaci na 68, říkali, 48, to nás nezajímá. A to mě zarazilo a říkal jsem si, znovu jsem přemýšlel o tom Ludvíkově, tedy nějak aktivní byli ti, co směli. To myslel samozřejmě, tak je to bombo, takže to myslel obecněji, ale stojí to za úvahu. No, ale já, pokud si vzpomínám, tak to bylo skutečně celonárodní a vznikla řada iniciativ, které byly mimo komunistickou stranu. A no tak jako i se obnovovala sociální demokracie, působily ty další strany, byly časopisy, které byly jako třeba Tvář, jednoznačně z prostředí, které nemělo ani ideově jako s komunistickým děním nic společného. Ano, jako přece byl výraznou postavou už v 68. Takže já si myslím, že ten bonbon není úplně pravdivý. A že dokonce už v těch 60. letech se to postupně otvíralo. Byl to proces, ano, ale nebylo to tak, že by jedni mohli a druzí nemohli skutečně. Ani on nemyslel, no, že by nemohli ti druzí, no. Že mohli víc ti, kteří prostě mohli. Teda, že víc prostě směli ti, kteří, nebo mohli ti, kteří směli. Mohu. Když tady paní Šabatová uváděla takovou jistou ostrakizaci jakýchkoliv jiných než tedy čistě odesáckých názorů v 90. letech, kdy člověk, který měl odlišné, než kvůli dokonce levicové, jaksi pohledy na svět, tak byl opravdu s jakýmsi způsobem maličko skandalizován a ostrakizován. Ale já bych chtěl obrátit pozornost na dnešek, kdy tyhle sociální jevy jsou daleko snadnější, právě z toho důvodu, že vznikly a rozšířily se, řekněme, od roku 2010 výše, 2012, ta sociální média, neboli jak česky říkáme nepřesně sociální sítě, které umožnily takový výlev zloby, žumpy a například docela seriózní noviny, které vycházely ve webové podobě, v internetové podobě, dovolovaly diskuzi jakoukoliv, bude jakýmkoliv přezdívkou, prostě cokoliv, jakoukoliv skandalizaci. Tento fenomén je jeden z důvodů jakési současné celoevropské a u nás v České republice velice taky významné tendence k rozdělování společnosti, k velké polarizaci a k velikému zhrubnutí mravů. To je problém v podstatě nakonec bezpečnostní. Myslím si, že musíme najít, vymyslet způsob, jak se některým extrémním podobám tohoto bránit. A musíme si přiznat, že jakkoliv některé ty sociální média mají významné přínosy, tak taky mají významná negativa. Ten
dokonce myslím, že pan doktor Rychetský nedávno na jednom právním setkání naťukl, že tedy ne cenzura, ale už to slovíčko vyslovil, že se budou muset hledat nějaká určitá řešení. A já to považuji za vážnou věc, protože ten výbuch iracionality a zloby, který jaksi můžeme číst, je mimořádně strašný a považuji to za předmět, tedy konec konců celá ta dezinformace takových těch ruských trolů je prostřednictvím tohoto nástroje. Čili já si nemyslím, že k nám může namaširovat Putinova armáda, to se nestane, ale oslabovat touto cestou, rozrušovat, vyvolávat rozmíšky, to ano. Tak se s tím musíme nějakým způsobem popasovat. Tak já jenom bych chtěl k nějakým historickým paralelám. Paní Šabatová říkala o tom antikomunismu 90. let. Já si myslím, že v tomhletom smyslu má pravdu, nejsem žádný příznivec komunistické strany rozhodně ne, ale tady je třeba říct, co je to ten antikomunismus, co byl skutečný, když někdo byl tou obětí a ti lidé, co byli, prostě trpěli v té době, a potom ten účelově instrumentálně použitý v těch 90. letech, ale i později. Prostě najednou se útočí jakoby proti KSČM, dobře i tak, ale vlastně to byl útok proti té levici a dneska je vlastně vidět, co se z toho stalo. Jako pravicová strana, ať už se považuje nebo o sobě říká, že pravicová ODS je 14%, má zřejmě své maximum a ČSSD má 5%. A tohleto je vlastně potom, to je vlastně také jeden z toho důsledků, že se rozbíjí, což je v celé Evropě a v celém světě, že se klasický model těch stran rozbíjí, ale já se obávám, že tohle, z toho nemůžou mít radost ani ti napravo, ani ti nalevo, a že vlastně tohle to je prostor pro ty demagogy a pro ty populisty, a proto je třeba o tom takhle pořádat tyhle ty debaty. Pokud ale paní Šabatová mluví o 68. jako pro ní ten formativní zážitek, to je zcela jednoznačné, nebo já tomu věřím. Na druhou stranu jako historik, který dělá ale už hodně projektů s lidmi, kteří byli elitami, ale kteří byli také těmi lidmi z těch, ty bezejmení, kteří nestali na těch kulisách, ale pod těma kulisama nebo vedle nich, tak mají i jiné vzpomínky. A já vlastně, ten rok 68 rozhodně zůstane tady, podle mě dnem, který je důležitý v naší československé historii, ale bude to podle mého pořád historicky, ono se to bude interpretovat dál, ale je to prostě období, ta šance, nějaká idea, která prostě byla zašlepána ze země, a tenhle ten experiment se prostě nepovedl. Bylo tady historické vnější okolí, ale i nějaké ty vnitřní okolnosti, a proto ti lidé dneska nerozlišují před rokem 68, což se ještě dělo před 15 lety. To je zajímavé, protože my jsme to vnímali, že ten před 15 lety to byla hlavní jakoby důležitý mezník historický. A dneska už ti lidé opravdu rozeznávají před rokem 89 a po něm. A zdá se, že právě proto, že ten 68. byl pošlapán těmi tanky, tím bezprávím, tou cenzurou a tak dále a tak dále. A teď ať si říkám, zaplať pánbu, máme život v míru, máme život prostě v demokracii, kterou si všichni tady děláme, my, vy, všichni tady, kteří byli, tak byli součástí i toho systému. A já si nemyslím, že všichni říkají, že neudělali chyby, naopak to tady slyšet bylo, takže já si myslím, každý z nás prostě si to je pro mě takzvané to vyrovnání se s minulostí, to není žádný, že nám to někdo řekne a nařídí a teď jste se vyrovnali nebo nevyrovnali. Stejně tak politici, jako každý, kdo tady žil tenkrát a kdo spolu vytvářel ten systém, tak prostě myslím si, že tohle je strašně důležité promýšlet to tímhletím způsobem. Díky. Já jsem jaksi nechtěla postavit 68. nad 89. prosím vás, to je omyl. Já jenom chci říct, že to bylo důležité období, celá ta 60. leta, která ano, byla pak nějak utnuta a
nemusíme opakovat. A pak ten vývoj šel jako nějak velmi negativně. Ale nezmínit tohleto období, který i kulturně bylo velmi, velmi zajímavý, si myslím, že je velká chyba, nebo ho pomíjet, nebo jim pohrdat tím obdobím. To jsem chtěla říct. Rozhodně, já tady, to není hodnocení, že 68. byl lepší než v žádném případě. Hlavně já to také teda jako úplně vůbec, já to takhle vůbec nehodnotím, jako prostě ty dějiny jdou a já se vztahuju k tomu, co je kolem mě a na to se snažím jako nějak reagovat. No tak my jsme s Aničkou v podstatě generační souputnice, takže samozřejmě ten 68. rok se nás dotkl obou. No, já nevím, samozřejmě bylo to cosi nového, 60. léta znamenala uvolnění, ale rozhodně nelze hovořit o tom, že by to byla doba, kdyby skutečně všichni měli tu rovnou příležitost. Prostě tady byli lidé, kteří měli ten černý puntík a nemohli mít příležitost ani ve školách a mohla bych jmenovat dál. Takže potud prostě ta 60. léta teda nebyla skvělá a já se k ním právě z těchto důvodů nemohu úplně vztahovat. A čím tedy ovšem byla totálně zadupaná do země, bylo tím, že jejich protagonista hlavní, pan Dubček, kterého tady většina národa vzývala, takže ani ne za rok vlastně poté podepíše Pendrekový zákon. Jo. No. A z té generace vlastně nás, tehdy 20letých, prostě z řady z nás udělal cyniky, protože jsme samozřejmě viděli, že tedy, jak to končí, že důvěřovat moci absolutně nelze, že to vždycky skončí tedy takhle špatně. Tu zkušenost jsme už znali tedy od rodičů předtím, že o roce 48, 38 a tak dál, a tak dál. No a 68 bylo vlastně totéž vyvrcholení. Čili já jenom doufám, že ten rok 89 opravdu bude mít úplně jiné vyznění a že pokud prostě teď i zažíváme období jakési, řekněme, nevyjasněnosti nebo jakéhosi rozplyznutí, tak to je prostě, no to je vlastně v celé Evropě, dá se říct, nebo v té střední rozhodně, jo. A jenom chci říct, že vlastně se na tím podepisuje docela dost právě levice, která totiž po mém soudu neuchopila ta levicová témata, která by bývala měla uchopit a věnovat se jim důkladně a důsledně, tak je neuchopila a zmocňuje se jich dnes ten nový hegemon politický, populista, který samozřejmě to využije tedy ve svůj prospěch a který to umí teda prodávat opravdu úplně skvěle. Jo? Mám? No, já, Eliško, pro mě 68. ale není Dubček. Pro mě to je skutečně to celonárodní hnutí a já dokonce jako jsem měla určitou obavu a ta se naplnila, že ty elity jako nejsou dostatečně navýšit tomu kvasu ve společnosti. Takže potud já velmi souhlasím. A teďka skočím teda taky jako do současnosti. Já si taky myslím, že teda pravděpodobně se dá říct i celoevropská levice, ale teda česká speciálně naprosto není schopna reagovat na výzvy doby. Jsou to konzervativní a reakční strany z mýho pohledu, jako, že používám takovýhle legrační slovník ve vztahu k tomu. To prostě není něco, z čeho by mohlo přijít cokoliv, jakákoliv výzva pro budoucnost. Podle mě ještě jako něco vznikne, co bude reagovat samozřejmě na ty výzvy doby. Jestli ta klimatická krize bude naléhavá, tak prostě něco vykrystalizuje, že jo? Musíme vidět zásadní rozdíl mezi rokem 68,
že jsem už jako dospělý člověk taky zažil roku 89. A byl jsem tedy v roce 68 poprvé zase doma v Praze a jenom jsem se divil, co se tady děje. Ale zásadní rozdíl byl, rok 68 to byl pokus uvnitř komunistické strany pokrokových a liberálnějších elementů tam vytvořit opravdu socialismus lidskou tváří. A zůstali vždycky komunisté, tedy představa, že by bylo více politických stran a jiný byli jim taky cizí. Oni chtěli komunismus reformovat, nic jiného. A o to jim šlo, ať to byl Šik, nebo Dubček, nebo tak dále. Za to v roce 89 celý národ se rozhodl komunistický režim svrhnout. To je základní rozdíl, tudíž je to těžko k srovnání, popravdě řečeno. Ale taky hrdinové roku 68 byli vždycky trošku s nimi potíže. Já si pamatuju, byl Pelikán, někteří si snad ještě pamatuju, kdo byl, on byl studentský vůdce v roce 48 prováděl čistky na univerzitách a má mnoho osudů na svém svědomí, kterým zničil kariéru a tak dále. Pak jsem stal přece jenom trošku studentských let šéfem Mezinárodní unie studentstva. To byl po dlouhá léta. Potom byl šéf České televize a popravdě řečeno v roce 68 se plně připojil k tomu reformnímu křídu. A po invazi byl tak zděšený, že emigroval do Itálie, zřekl se komunismu a byl potom socialistickou stranou italskou zvolen do Evropského parlamentu, kde byl jeden ze dvou poslanců, kteří se opravdu zajímali o naše národy, o národy za železnou oporou. On tam byl jeden z těch dvou, kteří se opravdu o to zasloužil a pracoval co možno. A v té době jako předseda Helsinské federace politické právě jsem měl docela dobré styky s ním. Dobrá, pak to u nás prasklo a byl 29. prosinec 89. V Hladislavském sválu se shromáždili lidé, aby zvolili prezidenta. Prezidenta zvolili samozřejmě jenom poslanci. My jsme tam byli různí, pouze hosté, ale ovšem byli poctěný pozvánkou. A teď jsem viděl, že Pelikán, který opravdu od roku 69, roku 89, je spoustu užitečných, dobrých věcí, pomáhá lidem a tak dále, že se ho lidi straní. On tam, a všichni ty, kteří dělali v roce 89, s ním nechtěli mít co dočinění. Já to považoval za nespravedlivé, tak jsem k těmu šel a řekl, nechcete se posadit vedle mě, se na mě vypoulil oči. No tak potom bývalý komunista a já jsme tam seděli při volbě prezidenta vedle sebe. On mě se zvásluji a já chápu taky lidi, kteří by buď sami nebo jejich rodiče vyhození z univerzity v roce 48, že proti měli námitky. A spousta těch lidí, kteří byli v tom reformní křídli, měli taky svou minulost. Takže to bylo opravdu velice, velice odlišná doba. Ale čest těm, kteří se teda snažili to změnit, myslím, že to byla slepá cesta. Komunismus se nedal vytvořit lidskou právě tváří, ale aspoň to byl pokus. Děkujeme. Já bych teď ráda položila, nebo nechala položit dotaz pana rektora Masarykovy univerzity, pana Bareše. Já bych v prvé řadě strašně moc poděkoval, protože pan Schwarzenberg musí za chvilku asi odejet, takže strašně moc děkuji i v tomto obsazení. A myslím si, že ty poslední otázky začaly směřovat k jednomu, co zde nepadlo. V prvé řadě bych to směřoval na pana profesora emeritního rektora Jařaba, ale máme zde i emeritního, pokud se to tak říká, diplomatického
diplomacii ministra zahraničí, máme zde historika bezpečnostního experta. Sovětská vojska v Olomouci, to je jako neúplně zanedbatelný fenomén, možná je to ten rozdílový, bych řekl, hráč toho roku 68-89. My v Brně jsme moc do Olomouce tehdy před rokem 89 nejezdili. Jak to prostě bylo a jak tato vlastně záležitost ovlivnila náš vývoj v těch 90. letech? Protože jak tak vidím určitý vývoj, a já jsem absolutně nepolíben jakoukoliv historii, jako odborně a tak dále, že kdyby se to nepodařilo odsunout sovětská volka, tak vojska tehdy, tak možná bychom je tady měli dodnes. Děkuji. Si mohu tedy k tomu. Včera jsme zažili v Olomouci na univerzitě velmi, velmi zvláštní den. Studenti, členové stávkového výboru z roku 89 se sešli na univerzitě, aby zopakovali okupační stávku se vším do všech detailů, do stovky psacích strojů, které byly tehdy použity, já nevím, odkud je vzali, protože já si myslím, že teď už jsem v technickém muzeu jenom. Výroba toho časopisu, který každý den byl vyráběn, Přetlak se to jmenovalo, tisíce fotografií, které nashromáždili od těch, kteří tedy nějak fotografovali před 30 lety. Byla to fantastická atmosféra a byla to taková krásná ukázka otevřené společnosti. Abych to dokreslil, všichni bezdomovci si přišli na guláš. Takže bylo to otevřeno a všichni ti účastníci, jimž je teď tak 55 roků a tak, přišli s rodinama, s dětmi a dokonce s vnuky někteří už a rozdávali potom na závěr medaile těm lidem a učitelům, kteří podpořili stávku v roce 89. Já jsem měl jistě obavy, kolik přijde lidí, ale netušil jsem, že přijdou stovky a stovky, aby vlastně propojili znovu Olomouc, město a univerzitu. Takže to byl, ať říkáme taky něco kladného a radostného, opravdu radostný den. Já jsem se topil prakticky v těch úsměvech lidí, které jsem nakonec poznal, protože já se neměním, už tam není kam, takže jsem viděl tedy nějak dámy a pány, tedy, kteří asi tak jsem rozeznal, říká, aha, to je ten a ten, to je Robert, to je Martin a tak. Takže proč to zmiňuji, my jsme znovu si připomenuli právě to, že to vůbec nebylo tak jednoduché, že v prosinci jsme třeba v té Olomouci měli už sice zvoleného rektora, ale pořád jsme tam měli 40 tisíc sovětských vojáků. To je prostě vlastně polovina živých bytostí v té Olomouci byli okupační vojáci. To si asi ostatní v městech, jako je Brno nebo Praha, neuvědomují, že život 20 let s tak velkou armádou okupační byl prostě něco jiného. A že to samozřejmě poznamenalo také pocit strachu a obav, protože ti mohli kdykoliv zasáhnout. A také samozřejmě si vymýšleli, jak teď říkají, že vlastně mrtví z toho roku 68 to byly jenom nehody dopravní, tak tam dopravní nehody byly a nevím, jestli to byly dopravní nehody jenom, anebo prostě ten tank najel, ten nějak schválně třeba na někoho na ostrůvku, tedy tramvaje, že jo. No, těch mrtvých tam přece jenom bylo dost, tedy nějak i za těch 20 let. No, abych se vrátil do té stávky. Vzpomínám ve čtvrtek, půlnoci, seděl jsem s těmi studenty v tom stávkovém výboru a najednou telefonát, a takový drsný hlas říká, okamžitě opusťte tuto školu, jede k vám sovětský tank, který vás rozstřílí jak vrabčák. No, nevím, jestli si umíte představit zodpovědnost, která na mě takto padla. Dívám se na ty studenty a teď někteří se přece jenom začali zvedat, a já se vůbec nedivím, a teď jsem prostě si řekl, já si nemyslím, že se to může stát.
Já si nemyslím, že by Gorbačov, ale to byla pitomá myšlenka samozřejmě, protože Gorbačov o tom vůbec nemusel se nikdy ani dozvědět, někomu ujeli nervy, protože tři dny poté jsem já mluvil s generálem Mešťerjakovem a ten mě vykládal, že jsou ti vojáci, jeho vojáci tak nervózní, že má strach, že začnou střílet, když budeme mít demonstraci. Tak mu říkám, tak to nejste generál, když vám vojáci budou střílet a čím dáte tedy nějak. To je legrační, ale nemuselo by to být. Takže takto, já jsem říkal nic, já si myslím, že to je kec teda. A kdy to byl, který den? Jako čtvrtek. Jak byl pátý? 23. Jo. A o půlnoci. No tak jsem říkal, zůstaňme tady, já si myslím, že to je prostě plané vyhrožování někoho z lidových milicí, který nás vyhazovali během dne, tedy z letáky a tak dále. No, tak jenom si tím říci, že tady byly momenty velmi, velmi citelného strachu, že se něco může stát a že se zopakuje, já nevím, krve prolití a nebo prostě. A to jsme měli samozřejmě za několik dnů potom setkání s generálem Mešťerjakovem, které skončilo velmi dramaticky tím, že nám je mířil a řekl mi, abych šel tedy z jeho ofisu, protože jsem mu říkal po těch dvou hodinách, unavený teda kouš, on říká, až přijdou Němci, tak nás znovu zavoláte. A já jsem říkal, víte, těžko si vybírat. Pane generále, takže on vytáhl teda tu pistoli a říká, chvátit. Tak jsem chvátal teda. No a tak jsme na to vzpomněli, tedy nějak s těmi kolegy, dospělými lidmi teď, otci a dokonce dědečky a babičkami teda, tak včera fotografií plno a každý si tak trochu přiznal k tomu, že byly i jiné strachy, které jsme museli ještě ten první týden určitě překonávat. Tak je to, že rodiny jim doma řekly, prosím tě, do ničeho nelez, víš, co se stalo tátovi, že jo, a tak dále. Takže to 30. výročí není jenom opakování nadšeného, ano, máme svobodu, samozřejmě, že to je důvod pro to, abychom byli šťastní, ale to není celé. I vzpomínání tedy takové na ty momenty prostě plné napětí a v takovém městě jako Olomouc 100 tisíc a 40 tisíc cizích vojáků není žádná legrace. Mohl bych mluvit dál a o tom, jakým způsobem se chystal jejich odjezd v červnu 91. Zklamání pro mě i pro Míšu Kocába, který to dělal v Čechách, zatímco já na Moravě a na Smeslesku, tady v těch Brunta, Krnov, Olomouc a tak dále, to jednání s těmi sovětskými vojáky, generály, jako desátník, tak jsem si to užíval, ale samozřejmě on mě jako ani desátníka nebral, pochopitelně. Takže pak byl ten odjezd a to jsme si říkali s tím Michalem Kocábem, nás překvapilo, že tento jar národ nejásal nad odchodem sovětských okupačních jednotek. Tady bylo absolutně ticho. Tak možná, že ticho byla ta reakce patřičná, nebo tak, to je taky možné, ale my jsme čekali, že přece jenom tady bude jásot, odcházeli. Protože v tu dobu, v červnu 1991, už bylo jasné, že by nás asi nestříleli. Tak. Děkujeme. Chcete ještě někdo se k tomu vyjádřit? Já bych chtěl připomenout, že v těch uplynulých 30 let jsme měli jedno období, které bylo zahraničně politicky poměrně šťastné. Sice existovala válka v Jugoslávii, krvavá, ale netýkala se zrovna střední Evropy. Dokonce jsme byli vstřícní k uprchlíkům. Dokonce jsme přijímali z Bosny a z jiných teda jugoslávských republik a provincií bez nějakých populistických randálů potřebné. Ale bylo to období, kdy se všichni domnívali, že
teď už bude pořád mír a jednota. Pozor, od toho roku 2012 se nám rozkližuje Evropská unie a existují zahraničně politické faktory, které nemáme v ruce jako česká společnost. Podívejte se, budou-li se seřazovat bezpečnostní rizika nebo hrozby, lépe řečeno, přesněji, tak osoba Donalda Trumpa je mezi nimi. Osoba Erdoğana, tureckého prezidenta, je mezi nimi. V tomto smyslu je Vladimír Vladimirovič Putin, řekl bych, třetí a docela čitelná figura. Jo? Čili zahraničně politicky už není tak příznivá doba. Zaplať pámbu, že tehdy, pokud se týkalo těch sovětských armád v Československu, uměla ta nová elita chytit příležitost za pačesy a v podstatě myslím, že už v lednu, únoru začaly první předběžná jednání s Moskvou. Ono samozřejmě těm sovětům, Rusům, to zabralo jako spoustu potíží, ono se jich tady nasáčkovalo tolik, že jenom ten problém s tou přepravou a s jejich ubytováním doma musel být problém. Proto taky, když to trvalo 1,5 roku, tak už asi nikdo nejásal, protože si všichni říkali, jsme za vodou, to je jasný. Jo? Nadšení lidu nevydrží moc dlouho, to tak bývá. Ale každopádně tehdy chytili jaksi příležitost zapačet si, dneska ano, dneska bychom ven nedostali, kdyby něco takového. Děkuji. Tedy odsun sovětských vojsk byl klíčový, neboť dokovat máte cizou armádu v zemi, nejste svobodný. To bylo úplně jasný. Zbavit se jich bylo. My jsme ovšem při tom vyjednávání, tedy já jsem se na to nepodílel, to byli jiní, ale slyšel jsem, byl poblíž pana Václava, oni, naši lidi nevěděli, že Sovětský svaz už není Rudý, nejbrž Schwarz. Že by to totiž před bankrotem a že tudíž si ty armády v cizině už nemohli dovolit okamžiku, když si dotyčné země už se nebudou financovat, nechtěli a taky už nemohli, až byli do toho sovětského bankrotu zatažení. Takže zásadní problém byl Sověty je stáhnout za přijatelných podmínkách, kde by nestratili obličej, což je si vždycky velice důležitý, ale by bylo jim jasné, že by už vojska v Evropě udržet nemůžou, protože to nemají peníze. A jak slabý je Sovětský svaz ve skutečnosti, jsme tehdy ještě netušili. A samozřejmě někteří sovětští generálové, kteří ještě vyváděli, jako by byli páni světa. Bohu díky se to podařilo, mimo našim vědnovačům, byl taky, řekněme, jemný tlak na Sověti ze západu. A tím jsme se stali opravdu teprve svobodná země. Pač s cizím vojskem zemi, který jsme nedobrovolně tady dostali, nejsme svobodná země. Děkuji. Já teď, pardon, na chviličku přeruším běh této debaty, protože my se musíme s panem Schwarzenbergem bohužel rozloučit už tak, jak tak přesluhuje, už měl být jinde. Takže děkujeme. Není to to falské víno, ale je to... No moravské, ale dítěm onehli v jednom rozhovoru, takže jedna věc, která se po listopadu přišlo, je moravské. Kvalita moravského vína není k srovnání s tím, co bylo před listopadem 89. Dneska jsou moravská vína opravdu na mezinárodní úrovni. Tehdy to byly částečně pastoky. Tak
Děkujeme za revoluci ve Vídni. Takže zatímco po vaší pravici probíhá rozloučení s panem Schwarzenbergem, tak my pokračujeme dál v debatě. Kdo má další dotaz, že? Zde? Já mám tady ještě, pardon, aha. Martine, promiň, ještě tady, je. Ještě jsme tady měli reakci nevím, jestli, na... Nevím, jestli se to hodí, když už teďko, ale přece pan rektor měl výbornou otázku k tomu, k těm pobytům sovětských vojsk. Jako pořád se říká o té společnosti, jak potom ti lidé kolaborovali a já nevím, co všechno a tyhle ty paušální soudy já nesnáším a člověk čím toho vidí víc a zkoumá to, tak vidí, že to takhle všechno úplně nebylo, ale... Rozumím té zkratce, ale co chci zdůraznit, je právě ten pobyt sovětských vojsk. Vlastně, když vidíte 500 000 vojáků po roce 350 000 a zbytek 120 000 vojáků, 140 000 tedy v Olomouci, ale v každém okresním městě jste mohli vidět ne vojáka, ale toho oficíra s tou, jak mají na ty gramodesky, jak jsme vždycky říkali, že tam pašujou v těch čepicích, tak ale to přece dávalo signál, že jsme okupovaní, což znamená, že tohleto bylo pro tu společnost, byla to reálná okupace, nikdy o tom nemluvíme, že ta normalizace, že jsme si ji dělali sami do jisté míry, ano, ale pořád tady byli ti vojáci a na to se často zapomíná. Jenom jsem chtěl zdůraznit, že i takový ty vzpomínky, že co se mohlo stát a nemohlo stát, jak říkal pan profesor Jařab, to je právě ta věc, že jak to všechno šlo rychle a nikdo si nevybaví z dnešního kontextu, víme, že Gorbačov prostě na OSN v 88. říká konec Brežněvovy doktriny a nebudeme zasahovat v jiných zemích, když se tam ten socialismus bude bořit. To ale v tu chvíli nikdo v Olomouci, ale ani nikde jinde samozřejmě neví, že se něco takového děje. A já si myslím, nakonec, ono, když to historicky hodnotíme, tak ve finále byl nejmenší problém jakoby se sovětskou posádkou nebo se sovětskými vojáky. To byl nejmenší nebezpečí. Daleko větší trošku bylo s tou Československou lidovou armádou, i když také se ukazovalo, že už to nezasáhne, ale přesto tam bylo pár šílenců, kteří chtěli prostě použít tryskáče, které prostě poletí nad Václavským náměstím, lidem popraskají bubínky a rozeženou ty lidi. Tam byl reálný restě 23. listopadu, tamhle takováhle nabídka od generála Václavíka směrem k Jakešovi zazněla. Ale v neposlední řadě největší zděšení a největší nebezpečí byly ti zhůvěřili lidoví milicionáři, kteří prostě přijeli s ostrou municí takzvaně vystřídat unavené policisty v Praze. A vlastně oběti z roku 69, rok po okupaci, jsou všechno, včetně Brna a vašich obětí, jsou lidé, kteří byli zastřeleni lidovými milicemi. Ne. Tak máme prostor pro poslední jeden či dva dotazy. Dobrý večer, Martin Věchet se jmenuju. A v kníže už odešel, já jsem jenom chtěl reagovat na toho pána tamhle zezadu, že aby odstoupil kníže z politiky. Naopak, více takovýchhle lidí, více takovýchhle politiků a škoda, že se kníže nestal prezidentem, milý pane. To mi je velmi líto. Ten pán už tu není, tuším. Už jsme mentálně vyšikanovali. Aničce jsem s dehonestováním těch levicových názorů. On je takový zvláštní i mýtus, že charta, já teď jezdím jako partizán po školech a vyprávím nějaké historky z listopadu a tak, a tam se setkávám s tím, že
chartu mladí lidi vnímají jako opozici vůči komunismu. Že to byla prostě, že to byla společenství lidí bojující proti komunismu. A koukaj na mě, jak vejři, když jim říkám ne, ty tam bylo spousta komunistů, tam bylo různorodý společenství. To, ano, to byl boj za lidský práva a bohužel ten totalitní systém ty lidský práva pošlapával, takže, ale proti komunismu to nebylo. A něco podobného bylo, je i v kulturním undergroundu bylo, kde se i takový paradox, že v kulturním undergroundu byla silný pravicový názory. A což je takový paradox, protože v západních zemích underground to byli většinou všechno levičáci. A kde jsou ty kořeny, otázka teda zní, kde jsou ty kořeny, kde se tohleto vzalo, to dehonestování těch levicových myšlenek, levicově smýšlejících lidí, a že kulturní underground je pravicový, namísto toho, aby byl spíš levicový. Tak, kde to má kořeny? Kde se chcete ujmout první? Kde se to vzalo? Mluvím? Jo, vy jste lepší než jakýkoliv historik tady a je dobře, že jezdíte. Já si myslím, že ty kořeny jsou jasný a říkáte to dobře, já jsem taky proti tomu, aby se tady vlastně říkali nějaké mýty, které jsou opravdu mýty. Máme už spoustu dokladů a dokumentů a je to zdokladováno. Charta 77 byla tvořena z 90% bývalými komunisty, nebo těma 68-tníky, ale je to pravda, je to pravda, paní Šabatová, budete protestovat. Další tam byli liberálové, byli tam lidé, kteří byli pravicového zaměření a tohle to se děje, protože ti lidé uměli spolu mluvit. Já neříkám, že to je špatně. Ti lidé spolupracovali, protože byl jeden výrazný nepřítel. A to byla ta komunistická strana. Poté vidíme, že po roce 89 se ti lidé prostě uhnízdí do těch správných škatulek a co se týká undergroundu, nebo správných podle jejich názorů, a co se týká undergroundu, já si myslím, tam je to také jasné. Vždyť se přece říkalo, jdeme od té společnosti pryč, utíkáme do hor, s politikou nechceme vůbec nic mít co společného. Až teprve poslední dva roky, když jdete do archivu státní bezpečnosti, tak vidíte, že najednou underground přichází k té chartě a vlastně začínají spolupracovat na té politické záležitosti mnohem víc. Ale já si myslím, že tady je potřeba vidět, co je disent a co je opozice. Já si myslím, že prostě ten disent je tam až do toho posledního třeba roku. Ono se to nedá říct od teďka, si budeme říkat opozice, ale ten politický program, já si pamatuju na velmi dobrého známého Emanuela Mandlera, který přichází s prvním politickým programem demokratické iniciativy, které skutečně odesílá s razítkem měsíc před listopadem 1989. Tohle to je pro mě politický jakoby akt, ale samozřejmě Charta 77, to je politikum a vždycky bylo lidská práva, to přece pošlapávali ti tady ty komunisté. Takže jenom to vidět, že vlastně tady se snažili o ten dialog, ale dialog nebyl možný v konturách socialismu, nebyl možný v konturách toho dění, které tady bylo. Takže možná to jsou takové ty moje jako pohledy na to jako historika, ne pamětníka. Já bych nechala zareagovat paní Šabatovou. Já jako musím trošku zaprotestovat. Já jsem samozřejmě ten pamětník, ale taky jsem se snažila reflektovat ten podíl, a je to důležité říct, byl jenom v tom prvním 240, to byla půlka. Prosím vás, 140 jich přednesl Zdeněk Mlynář, nebo pak už pořád přibývali lidi, kteří neměli převážně toto pozadí a čím dál tím víc přibývali taky mladší lidé, jo, kteří už byli, ani už nebyli sformovaní tím 68. rokem. Takže ta čísla, jako je mi líto, ale opravdu neodpovídají. Byla to, ke konci to byla určitě výrazná menšina, ale v tom poli, který jako od začátku formoval chartu, tak byly některé výrazné postavy a ono to pak jako ulpí. Ale pokud bychom šli do počtu, tak skutečně ne.
To je jedna věc. A druhá věc je to sebepojetí. Prostě to sebepojetí bylo, že usilujeme o lidská práva v rámci těch paktů a velmi jsme to střežili a střežili jsme to i jazykově a velmi jsme hlídali vlastně, aby se do toho nepromítali jednotlivý politický názory, kteří ty lidi samozřejmě měli a diskutovali a někteří jako měli časopisy, které jako už byly političtější, ale Charta si to vlastně velmi hlídala, protože jinak by se rozštěpila. Jo? To znamená, tam byl velký respekt k jinému názoru, velmi se naslouchalo a uzavírali se samozřejmě textově kompromisy. To taky, jako, já to považuji za jeden z největších výkonů, že za těch 13 let se nerozštěpila. Jo? Ačkoliv sdružovala tak rozdílné lidi a samozřejmě i se všejakých jako drobných jako rozmíšek a já nevím čeho, to najdete v každém jako hnutí a i zajímavých debat, kde se tříbily názory, ale většinou na morální otázky, třeba emigrace, nebo velký téma, jestli odejít nebo zůstat, do jaké míry je legitimní odejít. A to vám Václav Havel tenkrát říkal, přece nemůžeme to právo, který má každá vlašťovka, upřít jako lidem, když se rozhodnou, že už na to nemají, tak mají právo jít a my je nemáme právo odsuzovat. Jo? Takže to bych chtěla jako přece jenom trošku... Potvrzuju čísla, paní. Já možná jenom, abych to dovysvětlil, já jsem špatný historik asi tady v pódiu, kdybych měl tu knížku, tak to dám do poznámky číslo jedna, já jsem myslel ten první a druhý sběr, to, co se stalo v roce 1977, tu zakládající, já vím, že pak přicházeli, dospělo to 1800 podpisů. Jistě, tam to byla zhruba, řekněme, ta polovina na tom počátku, no ale to se pak zmnohonásobilo, jako za těch 13 let jsme došli tak těm necelým 2000, takže tam už potom opravdu jako převažovali především jako čím dál tím mladší lidé, kteří taky vytvářeli všaké spontánní iniciativy, které jako byly jenom velmi volně navázané a ta charta je dělá jakýsi jako ochranný deštník, bych řekla. A skutečně ta první politická byla ta demokratická iniciativa a druhý byl ten hnutí za občanskou svobodu, které se deklarovalo už jako politické hnutí. A to si charta opravdu hlídala. A hlídali to z obou stran prostě. Hlídal to Benda i Úl jako a Hejdánek, aby to nepřekročilo ty hranice, protože bychom se rozštěpili. Chcete k tomu ještě? Já jenom ještě, samozřejmě, že byly různé iniciativy, které byly zataženy do něčeho jako dissent tím režimem, ne, že by to byl jejich program. Například já budu mluvit za jazzovou sekci. To určitě nevzniklo jako politické hnutí, ale cokoliv jsme udělali, to znamená, cokoliv jsme publikovali pro členy jenom, ale bylo nás 10 tisíc, tak si představte, že vyšla třeba Hrabalová knížka, že pro 10 tisíc lidí. My jsme s Jardou Kořánem pracovali 8 let na antologii americké poezie a tady by byla vyšla, tak má nejenom 10 tisíc čtenářů, ale rozpůjčeno, to by mohla mít možná 20 tisíc, to by byla nejvíce čtená poezie na světě, teda jako oni to, ale, a pozor, policie z nějakého důvodu někde našla, že se to tiskne a celou naši knížku prostě zničili. Naštěstí jsme měli předposlední verzi, jeden i druhý schovaný na našich chalupách, tak už v době těch listopadových dnů jsme se věnovali tomu, že jsme připravili ještě ten rukopis na vydání v Odeonu. Takže ale, to ale je, po té, co se krásně vyprávěná knížka v Odeonu vydala, byla ještě k mání nějakých kupectví, samozřejmě další rok, protože poezie ztratila to, co měla, že byla alternativní politikum. Díky. Takže teď požádám, pokud máte někdo poslední otázku, poslední, nechci říkat střihněte si, nechci říkat, která je lepší, možná když to zrychlíme, zvládneme obě, tak uvidíme.
Pardon, já vám dám mikrofon, to vypadá na díl. Tak už je to lepší. Takže ještě jednou dobrý večer, jmenuji se Josef Zuhar, pocházím z Brna. Rád bych položil otázku všem, kteří tady sedíte, a stačila by mi krátká odpověď ano nebo ne. Než ji položím, chtěl bych vám říct, že jsem nikdy nebyl členem žádné politické strany, ani v současné době nejsem členem žádné politické strany. Ta otázka je následující. Osobně považuji komunismus a komunisty za rakovinu společnosti, která má navíc různé mutace. Souhlasíte se mnou? Ano, ne. Děkuji. Tak zopakuji otázku, jestli je pro vás komunismus rakovinou společnosti? Ano, ne, stačí říct ano, ne, nebo? Myslím, že ano. Já jako takhle jednoduché otázky, já nevím, co tím myslíte. Opravdu nevím, co tím myslíte, protože jste mluvil o mutacích, nevím. Jako neodpovím na tu otázku. Já nemám ráda jednoduché odpovědi, nemám. V pořádku, to je samozřejmě respektované. A pokračujem. No, po všech těch zkušenostech, co máme, i s tím, jak se chovají ty dneska ty komunisté, tak ano. Tak já tady na rozdíl od pamětníku bojuju za svoji profesi a za svoji odbornost, ale musím říct, jestliže říkám, že fašismus byl rakovinou společnosti, tak musím říct, že i komunismus je rakovinou společnosti. Minimálně tak, jak jsem ho zkoumal, jak to znám. Já jsem, vážený pane, také nikdy nebyl členem žádné strany a nejsem. Ale takto jednoduše formulovaný bonmot nebo nálepku, na to já musím říct ne. Já bych jenom řekla, jako, že jsem také nebyla v žádné politické straně, nikdy v životě. Tak, moc si toho vážím, děkuju, že... Moc si toho vážím, moc děkuji, že můžu položit ještě z hodou okolností ten poslední dotaz. Tomáš Řepa, Univerzita obrany, moc i děkujeme za pozvání. Já jsem dostal tu čest sem přijít za vysokou vojenskou školu. Přece jenom tím, že přednáším vojákům i civilním studentům, já bych se chtěl zeptat i takhle už zase otočeně do budoucna. Co byste třeba doporučili té nejmladší generaci a generaci, kterou právě formovala ta listopadová a postlistopadová doba, aby skutečně našli to svoje místo na slunci, aby tato společnost možná v něčem navázala na to pozitivní, na ten étos roku 89 a naopak, aby se vystříhala třeba některých těch negativních věcí. Myslím si, že ve finále ta debata vyznívá pozitivně a věřím, že i ta vaše odpověď tomu bude odpovídat a těším se na ní. Děkuju. Víte, taková doporučení, zejména starých zbrojnošů, si ta mládež jako může strčit za klobouk obecně za to. Jestliže se poměry výrazně zhorší ve smyslu, řekněme, ohrožení, bezpečí, prosperity i prostředí, tak já věřím, že si vznešeně řečeno lid této země najde nějaké cesty se tomu bránit a že třeba i stoupnou ty některé občanské ctnosti, včetně tak té ctnosti obrany vlasti. Víte, ale všem, řekl bych, stěžovatelům, kteří varují před velikými katastrofami budoucnosti, dneska zejména těmi klimatickými, chci říct jednu věc. Člověk není racionální tvor v tom smyslu, že by si chystal prověřené strategie na 20-30 let dopředu. Až přijde malér, tak se sice pozdě a s nějakými oběťmi, nějakým způsobem těmto věcem postavíme. Tady 120 let nebyly povodně, to je to vývoj klimatu,
Přišli v roce 97. No a vidíte, naši hasiči už to umí. A leckde už jsou poldry z hráze a tak dále. To je prostě ten, já věřím optimisticky v pohotovou reakci, i když jaksi, až přijde průser, tak přijde, budou škody, ale nějakým způsobem se schopíme. Abych teďka poradil, jak bojovat se suchem, s oteplováním, s Putinem, s Erdoganem, to nebude nikdo poslouchat. Až to přijde, tak si poradíme. Tak já bych na závěr taky chtěl něco optimistického. Nejdřív teda já úplně nesouhlasím s tím, že až to přijde, že si poradíme. Já se obávám, že může být pozdě, ale v tom se asi rozcházíme. Já takový antropocentristický pohled na život nemám, protože si myslím, že něco jako, že jsme přece jenom malí tvorové, který nedohlednou toho, co nás čeká, ale to není důležité. Důležité, co já chci říct, že Dahrendorf říká o 60 letech změny, Masaryk o 50 letech. Lidé, kteří tady mluví, a říkal to pan Schwarzenberg, 50 let jsme žili v totalitě. Když si to převedete, tady pán mluvil o zdraví a o medicíně, jakoby, tak si myslím, že když zaděláváte na nějakou nemoc 50 let, tak jí 50 let budete léčit. Generace roku 89 ještě byla jednou nohou i namočená do toho, co bylo předtím. Generace jejich dětí bude zase, a těch vás tady je spousta, bude na tom úplně jinak, a generace těch vašich dětí, těch tady nejmladších, už bude, pokud to zažijeme a pokud pan kolega věří, že žádná klimatická ani jiná změna, což nám všem přeju, ani žádný Erdogan, ani nikdo jiný, tak se toho všichni dožijeme. A nejenom mladé generace, ale i nám starším, i těm nejstarším přeju, aby nám všem bylo tady dobře. No, tak já věřím v lidská práva, v základní práva. Čili já bych dala to doporučení, oni jsou to vlastně svým způsobem hodnoty, no, humanistické hodnoty. Držet se prostě těchto hodnot, nezapomínat na ně, nevyvyšovat jim ekonomický prospěch a já nevím, jaký prospěch nad tyto hodnoty, protože ty jsou skutečně základem, ty jsou skutečně základem. A člověk, jednotlivec, je ten, ke kterému se upínají, a ten má přednost, absolutní přednost před čímkoliv. Stát je až odvozená veličina. Jo? Ale prostě musí mít respekt k jednotlivci a musí chránit jeho práva. A tohle by mělo být to poselství i do budoucna. Protože v okamžiku, kdy toto se zřítí, tak se zřítí vlastně ta struktura toho, ve které lze, samozřejmě vždycky tady jsou nějaké cestičky k deviaci, ale na druhou stranu v ní lze uskutečňovat nějaký rozumný život. A čemu se chránit? Vazby na jednu ideologii, naopak prostě být otevřený opravdu v rámci, ale toho, že ty různé názory se musí odehrávat uvnitř toho sevření těmi hodnotami ústavními. Nemohou z nich vybočovat. V okamžiku, jakmile nějaká ideologie nebo názor vybočí z toho, tak už ne. Tam už nelze poskytovat ochranu, nelze k němu být tolerantní, nelze, naopak je potřeba proti němu bojovat. Takže toto si uvědomovat a pak snad bude dobře. Já si nemyslím, že budoucnost patří vlastencům, jak říká americký prezident. Já si myslím, že budoucnost naopak, pokud nějaká bude, bude patřit těm, kteří budou schopni vnímat člověka a lidstvo v tom globálním slova smyslu. Já myslím, že se nevyhne naší planetě a vůbec lidstvu to, čemu já bych řekl, znovu velké migrace, které byly v minulosti. A my bychom se, a to bude mít důsledky jisté, my bychom se jako lidstvo
měli být schopni na ně připravit. Což se bohužel neděje, když se vyzývá k tomu, že tedy budoucnost platí nebo patří vlastencům, což by mohlo být spíš zadělání na nějaký další světový konflikt. Já vlastně se vším, co řekli mi předřečníci, se můžu nějakým způsobem ztotožnit. A chci říct, že já si myslím, že budoucnost je otevřená a že bychom měli mít úctu a respekt lidským právům, ale současně bychom měli se hodně snažit vnímat ty nové výzvy, na které ještě nejsme úplně připraveni. Jsem strašně ráda, vidím naději v té nejmladší společnosti, která prostě už reaguje na to, co je tady teď a nějak víc to vnímají, protože vědí. Oni vědí, že tady mají být ještě několik desítek let. Já už prostě vím, že tady nebudu několik desítek let. Jo? A to je nutí prostě promýšlet ty věci možná způsobem, který my neděláme. Stejně ale si myslím, že budou muset přijít opravdu vážné krize, aby společnost začala rychle reagovat a organizovat se. Dámy, jako nechci končit nějakou marginalitou, ale včera jsem si přečetla, že řada vesnic na, nebo obcí na Moravské Vysočině by si chtěla postavit větrníky a že jim v tom, jako na elektrickou čistou energii, a že jim v tom brání krajský úřad s odkazem na krajinný ráz. Což je vlastně určitá interpretace, jako je to hodně, řekla bych, subjektivní. A v tu chvíli se mi to zdálo být prostě nepřiměřené té době a té situaci, kdybychom měli přecházet z té uhlíkové ekonomiky k jiným, že vlastně, přestože ty obce to chtějí, tak ten kraj to nějak jako nepovolí. Takže jen dávám takový příklad a takovéhle překážky podle mě padnou v okamžiku, kdy začne být velký průšvih. Jo? Najednou ta společnost bude daleko rychleji reagovat, jako tady třeba pan Jařab krásně popsal, ale jo, jak jako vlastně pružně se po té revoluci reagovalo na spoustu otázek, které bylo třeba řešit a jak úžasně ty věci vlastně šly. Protože všichni věděli, že by měli jít, jako nebo byla velká schoda, byla to většina společnosti, která opravdu chtěla ty věci měnit a prostě to šlo. A teďka to vypadá tak, jako že skoro nic nejde, ale myslím si, že přijde krize a budeme znovu tvořivě řešit a věřím na malou mladou generaci, která zná jazyky, komunikuje už daleko víc evropsky, lidi už jsou daleko víc schopni překročit ten mentální obraz jako České republiky, takže já vlastně jsem optimistická a vím, že budoucnost je otevřená a že ji můžeme ovlivňovat. Děkujeme. Já bych tímto ráda uzavřela tuto zajímavou debatu, kde se účastnila spousta odborníků a osobností z různých odvětví. Právě proto jsme otevřeli spoustu otázek z různých úhlů pohledu. Nicméně, stejně jako předešlé dny, pořád je tady ta naděje, ten výhled, zejména na začátku debaty, tady byl ten výhled do budoucna zacílený na toho jedince, který má tu osobní zodpovědnost, má se snažit a to je, myslím, vyznění pěkné za 30 let svobody. To je fajn. Takže děkujeme ještě jednou debatujícím a teď dostanete něco. Dostanete dary. Dárky. Takže děkujeme moc krát paní Elišce Wagnerové, paní Aně Šabatové, potom panu Pavlu Zemanovi, Josefu Jařabovi, Miroslavu Vaňkovi, panu Schwarzenbergovi, který odešel. Děkujeme vám.
dáry Masarykovy univerzity. Krása. Velice mi těšilo, děkuju moc. Ještě máme takové druhé pohoštění tady v salonku. Tak jo, tam strašně moc dobro. Dobroty a víno.